Teď vám ukážu, jakým způsobem funguje Unique Jewel Melding of the Flesh. Tenhle ten jewel, jak se na ně podíváte, nějakým způsobem interaguje s elementálníma rezistama a maximálníma elementálníma rezistama. Takže první informace, která je důležitá, je ta, že za normálních okolností je maximum elementálních rezistů 75%. Neboli i když tady na třeba fire rezistů, máme na předmětech tolik rezistů, že nám to zvýší až na 103%. Protože tady mám hromadu rezistů, tak normální přirozený maximum je 75%. Takže to, co máme nad těch 75%, je v zásadě na nic. Existují nějaký efekty, které nám snižují rezisty, neboli ta rezerva je dobrá, ale zjednodušeně řečeno, řešíme jenom ty maximální rezisty. No, a co dělá teda Melding of the Flesh? Říká za prvé, minus 77 ke všem elementálním rezistům a minus 5 ke všem maximálním elementálním rezistům. Takže když se koukneme nejdřív na to nižší číslo, minus 5 all elementálních rezistů, tak to znamená, že místo toho, abychom měli maximum 75%, budeme mít pouze 70. To je nevýhoda. Potom taky ten první velký řádek, minus 77% all elementálních rezistů, je zase nevýhoda. Takže když máme tenhle ten jewel a nasadím si ho, byste to zároveň viděli, takže nasadím si ho a sledujte rezisty, jestli to je pro mě výhoda nebo není. Boom, totální průšvih, že jo? Máme tady strašně málo rezistů, no to je ale nevýhoda. Dobře, tak dejme tomu, budeme počítat s tím, že chceme vyřešit těch minus 77% all elementálních rezistů, tak na sebe naskládám obrovský množství rezistů, takže teď mě šíleným způsobem přetékají rezisty. Tím pádem, když budu mít minus 77 na jakémkoliv tom elementálním řádku, pořád budu na tom maximum 75. Vím, že tohle to říká i minus 5 all maximum elementálních rezistů. Takže když to nasadím, pořád je to nevýhoda, protože sice jsem tady vydržel nějaký ty všechny rezisty, ale snížilo mi to maximální elementální rezisty opět minus 5, nebo teď mám jenom 70%. Proč se to ještě řeknu, že tenhle ten jewel na sobě má různý roli, když zmáčkete alt, tak vidíte, že tam jsou roli minus 80 až minus 70, nebo ta nevýhoda na rezistech, a taky ta nevýhoda na minus max rezistech je minus 5, minus 6 až minus 4. Takže určitě jste schopni si koupit lepší tyhle ty jewely, který mají třeba jenom minus 4 max rezistů a minus 70 elementálních rezistů. Samozřejmě to už potom záleží na ceně. No neboli, teď je o to, proč by vlastně někdo člověk používal tenhle ten předmět, když je takhle divný. A o tom právě mluví ten poslední řádek. To říká, že elementální rezisty jsou kepnutý, neboli to jejich maximum, je rovný nejvyššímu maximu jedné konkrétní elementální rezistence. Jinak řečeno, pokud například máte 80 maximální fire resist, to znamená, je to dokonce víc než 75, že jo? Protože stejně jako jsme schopní si třeba tímhle s tím předmětem snižovat maximální elementální rezisty, tak jsme schopní si některýma předmětama zvyšovat maximální elementální rezisty. Se můžeme třeba podívat tady mám nějaký amulet, který má na sobě koraptnutý implicit, plus 1 all maximum elemental resistances. Takže když se ho nasadím, tak minus 75, místo 75 mám 76. Takže tak. Takže teďko půjde o to, že budeme škálovat jeden konkrétní elementální rezist a ten nám bude ovlivňovat všechno ostatní. Neboli osadíme si tohleto a teďko jsme v nevýhodě. Že? Teďko máme 70 místo 75, nedává smysl. No a půjde o to nějakým způsobem nějaký rezist zvyšovat, abychom z toho měli, co nejvyšší tyhle ty ostatní rezisty. Takže podíváme se třeba tady na štít, to je Kaltenhalt, a ten má na sobě řádek plus 5 tu maximum cold resistances. Za normálních okolností, kdybych neměl Melding of the Flesh, tak skutečně to pohne pouze cold resistem. Vidíte, fire resist, 75, cold resist, to je těch plus 5, a lightning resist je pořád 75. Ovšem, když máme na sobě melding, tak ten právě říká, že nejvyšší maximální rezist ovlivňuje všechny ostatní maximální rezisty. Takže když já teď mám maximální rezist 70, ale pomocí Kaltenhaltu si zvýším cold resist
o 5%, maximální cold resist o 5%, tak to zvedne všechny ty maximální resisty o 5%. No a teďko půjde o to, když jsme si třeba teďko vybrali ten cold resist, že ho budeme škálovat, tak ho škálovat ještě dál, protože teďko jsme zpátky na 75%, to není žádná výhra. Jo. Takže jakým způsobem to můžeme škálovat dál? Těch způsobů je několik. Na vícero předmětech, ať už na implicitech, nebo explicitech, nebo korapnutých implicitech, existují tyhle ty řádky. Takže tady třeba vidíte na unique štítu nějaký maximum cold res. Existuje i na normálních štítech maximum all res, maximum třeba fire cold, lightning res. Takže třeba teď budeme škálovat ten cold, takže tady máme plus 5%. Tady mám zbroj, která má na sobě, to je Exarch Implicit, maximum plus 2, maximum Cold Res. Takže když to nasadíme, bum, a už je to 77, protože máme tady plus 5 a plus 2, to je plus 7. Takže z těch 70, kam je to snížený tím meldingem, máme plus 7, máme 77. Dále existuje například Purity of Ice, nasadíme si Purity of Ice. A ten Purity of Ice, ten na tom levelu 20 říká, you and nearby allies gain 4% additional maximum cold res. To znamená, teď máme 77 a když zapnou Purity of Ice, boom, už máme 81 plus ty 4%. A pochopitelně, i když třeba použijeme tenhle ten maximum all resistances, tak to zvedá i fire, i cold, i lightning, s tím, že nás pořád zajímá pouze ta nejvyšší hodnota, nejvyšší je cold, neboli pořád to zvedne i o 1% ten cold, bo máme 82%. A takovýchhle možností je víc, takže například potom ještě to je na skill treeu, kdybychom řešili ten cold resist, tak tam vidíte survivalist, je další plus 1% maximum cold resistu, nebo tajens například crystal skin, plus 1 tu all elemental resistances. Takže těma způsobama jste schopný si zvedat ty konkrétní rezisty na vyšší a vyšší hodnoty. A tím pádem můžete zvednout tenhle ten maximální rezist až na herně limitovanou hodnotu 90%. V současnosti, i kdybyste měli předměty, které by vám umožnili zvednout maximální například cold resist třeba na 100%, tak ta hra stejně jako maximum říká 90%, to znamená vždycky nějakých těch 10% damage dostanete. Tak a teďko bych možná ještě zmínil to, že sice 1% se nezdá jako úplně výrazný, ale musíme to brát trošičku jinak, musíme to brát tak, kolik damage dostáváme, protože dejme tomu, že proti nám jde nějaký útok 1000 damage. Máme standardní maximální resist 75%, tím pádem do nás projde 250 damage. Ovšem, když budeme mít maximální resist, dejme tomu těch maximálních 90%, tak do nás projde ne 250, ale pouze 100. Takže ono se to sice může zdát, jakože tady dlen ze 75%, jsme to zvedli na 90%, no a co, tak to je 15% rozdíl. Ale ve skutečnosti, když se podíváte na to, kolik toho do vás projde, tak jsme to z 250 snížili na 100. To znamená, snížili jsme ten damage, který dostáváme, o 60%. Takže obzvlášť čím blíž jste tomu limitu 90%, tak tím efektivnější to pro vás je. Takže když už se pro něco takového rozhodnete, tak je skutečně dobrý všema možnýma prostředkama se dostat co nejblíž k 90%. Já jsem to teďko ukazoval například tady na cold resistu, pochopitelně se můžete věnovat i nějakému fire resistu. Ten je kde? Tady není fire resist. Tady je max fire resist. Tady jsou další, tady jsou plus 2 all resisty, takže jste schopný těma věcma na skill treeu zároveň předmětama, ať už unique nebo rare, si zvednout resisty až někam k těm 90%. Tak to je teďko všecko, doufám, že se vám video líbilo, evidentně tenhle ten Melding of the Flesh je pro velkou investici, ale je pro podstatné přežívání. Takže bych řekl, že v softcoreu to lidi asi zas tak moc nebudou používat, protože tam zas tak moc nutně nepotřebují přežívat, ale v hardcoreu to může být dost dobrý.
Možná ještě taková trošku historická věc. Tenhle ten Joule původně na sobě neměl tu nevýhodu, tu prostřední, těch minus 5 all maximum resistu. Já se schválně přehlásím k sobě, abyste to viděli. To už je jen tak pro zajímavost. A tam právě uvidíte melding, kde to je. Ty uniky, Joule, to není Joule, ty melding. A tam je právě ta stará varianta, no to je perfektrovno, ta minus 70 až minus 80 a neměla tam tu nevýhodu s max resistama. Neboli když tam není ta nevýhoda, tak teďko jsme se dostali na kolik jsme měli, 81 nebo něco takového. Ještě jsme tam měli ten jeden cold max res, další cold max res. A kdyby tam nebyla ta nevýhoda minus 5, no tak už jsme byli na nějakých 87%, ještě bychom někde sehnali další 3% a byli bychom vymaxovaný. Neboli vývojáři si řekli, že ten Joule byl fakt dobrý a dali mu ještě další nevýhodu, ale i s tou další nevýhodou je to použitelný, ale není to něco, co já bych používal. Kdyby vás zajímalo takovýhle nějaký vysvětlení dalšího uniku, který třeba nechápete, nebo který se často hraje, dejte mi prosím vědět do komentářů pod video, a jinak se uvidíme u nějakého dalšího videa. Kdyby vás zajímaly takovýhle návody na Path of Exile, můžete se podívat na playlist napravo nahoře. Tak zatím.